Jenom s jedným téma našeho příspěvku, jedna tedy participace lidí do plánování města, takhle to mám záležitost, ano, jo. A na úvod bych rád řekl, proč se domníváme nebo domníváme se spolupracovníky, že je participace dětí do plánování města důležitá a tak veliký potenciál. Není ještě překvapivá informace, že děti patří k nejčastějším uživatelům veřejných prostranství. Patří totiž k lidem, kteří často chodí pěšky, různě do školy, ze školy, na kroužky, tráví hodně času různě na hřištích, v parcích, nějakými volnočasovými aktivitami. Co je taky velmi důležité, děti jsou bystří pozorovatelé. Uvědomují si, že jsou malí, že jsou zranitelní. Týká se to, protože jsou to ty pěší uživatelé, často dopravní bezpečnosti, ale jsou taky více než třeba dospělí muž ohroženi buď fyzickou nebo verbální agresí, případně nějakým prodejem a užíváním návykových látek. Čili oni, jak jsou přirozeně bystří, zvídaví a zároveň si uvědomí jisté hrozby, tak jsou velmi dobrými pozorovateli toho, jak veřejný prostor funguje a co v něm funguje špatně. Jestliže teda děti vhodným způsobem zapojíme, to znamená nějakou zábavnou formou a způsobem přiměřeným jejich věku, tak od nich můžeme dostat skutečně velké, kdo si to nevyzkoušel, mohu říct překvapivě velké množství informací. Já se za okamžik dostanu k některým projektům, co jsme dělali, ale pracovali jsme s dětmi od posledního vlastně ročníku mateřských škol, čili nějaké 5-6 leté, až do konce střední školy a i už u těch nejmenších se dá hravou formou minimálně, co se týče témat jako trávení volného času nebo bezpečnost, získat opravdu mnoho zajímavých informací. Ale není to teda přínos jenom pro nás jako urbanisty. Ha, a teď mi tam mizí kus prezentace. Tak. Já jsem bezradná, ale to já to zkusím. Aha, tady Radik je tady. Aby se mi zobrazovala celá ta obrazovka. Tak asi jo, tak, teď si řekněme, zmíním tady tři vlastně kategorie přínosů participace dětí. Za prvé, já považuji to za nejdůležitější, je to přínos pro děti samotné. Primárně to děláme pro ty děti, protože jestliže ty děti zapojíme, tak tím vytváříme nebo lépe posilujeme zájem o dění v blízkém okolí. Podporujeme to, že nebudou lhostejní k tomu, jak jejich okolí vypadá a funguje, ale i je učíme, že svou aktivitou můžou přispět k tomu, že to prostředí bude fungovat lépe. Jinými slovy, zaděláváme na budoucí aktivní občany. Pokud na děti kašleme a na jejich názor nedáme, nejlépe se jich ještě zeptáme a pak to ignorujeme, vytváříme přesný opak. A to pro Boha nedělejme. To je přesně to, co pokud chceme žít v občanské společnosti, dělat nemáme. Tak, má to samozřejmě pro děti přínosy, které bychom široce mohli nazvat pedagogické. Diskutují, jako už budeme za chvilku třeba diskutovat spolu, pracují ve skupinách. Čili učí se kritickému myšlení, učí se týmové práci, učí se něco, co bohužel u nás neumí ani mnoho dospělých, což je nějaká kultivovaná argumentace. Obhájit si svůj názor, a to ne tím, že víc křičím, anebo nejlépe ještě neverbálně, neboli, jak to říci, prostě fyzicky. Jo. Učí se opravdu mnoho důležitých, řekněme tomu, sociálních, nebo někdy se říká, měkkých dovedností. Tak, já zase teda přednu slide a podíváme se na ty přínosy. Ještě teda zmíním, zmíním ty přínosy pro plánování rozvoje města. Tak, to, že jsou děti častými uživateli veřejných prostor,
to, že jsou bystří a tak dále, to už jsem všechno zmiňoval. Z toho taky vyplývá, že ty podněty jsou z tohoto hlediska velmi hodnoté, velmi relevantní. A můžou mají uplatnění v řadě dokumentů. Od dokumentů koncepčních, typu strategických plánů, generel veřejných prostranství, nejrůznějších akčních plánů pro konkrétní lokality, přes nějaké praktické zásahy typu optimalizace nabídky volnočasových aktivit v různých lokalitách. Já dám příklad. Ve většině rezidenčních lokalit silně dominují volnočasové prvky pro menší děti. Dlouhodobě se všude řeší deficit pro starší děti, případně teenagery, to mezi tím, ty starší děti jsou na tom často nejhůř, protože to malé už je to, co pro nejmenší nebaví, a z toho, co by jako bavilo, je jenom ty teenagery. Takže třeba toto je velmi důležité téma, navíc ty děti často přijdou s nápady, které pak rádi, které pak ocení i dospělí uživatelé těch různých fitness hřišť, kde si kam si chodí zacvičit pak všichni od 10 do tle kondice, 70, 80, nějak bych to věkově nediskriminoval. Tak, je ještě jeden důležitý přínos. Když děti dělají takovýhle workshop, je to pro ně něco jiného než běžná výuka, je to pro ně zajímavé, takže o tom informují doma, řeknou, že dělají takovýhle workshop, dozvědí se to rodiče, sourozenci, případně přátelé, spolužáci, děti pracují se sociálními sítěmi, takže má to poměrně velký impact, čili to vyvolá diskuzi o nějakém tématu, o kterém je vlastně třeba diskutovat a nějaké třeba vizi rozvoje města. To určitě je něco cenného. A v neposlední řadě, stejně jako u dospělých, jestliže mají možnost podílet se na tvorbě nějakého projektu ve spolupráci s odborníky, tak se aspoň dle svých schopností, dle věku, seznámí s nějakými základními finančními a technickými limity toho, jakým způsobem město se vytváří, jakým způsobem vznikají veřejná prostranství. Protože mezi námi i mnozí dospělí mají prostě představu, že všechno půjde rychle, že všechno zařídí starosta. A když víme, jak funguje prostě veřejná správa, která se, máme tu státní správu, samosprávu, všichni se musí řídit zákonem o veřejných zakázkách, máme tu nějaké procedury v rámci stavebního zákona. Dětem to samozřejmě nebudu vysvětlovat detailně, a musí pochopit, že to tam má prostě nějaké mantinely, v kterých se můžeme pohybovat, a že ne všechno, co si vymyslí, půjde, a že ne všechno, co teda nakonec půjde, půjde rychle. Tak, to je zhruba ten přínos, který říct. Pak to mám rovinu. Poslední, což je vlastně prevence kriminality a sociálně patologických nebo sociopatologických možná důležitě kratších jevů, kdy ty děti, jak jsem jich zmiňoval, protože jsou zranitelné, tak si ty rizika významně uvědomují, dokážou velmi racionálně už od minimálně, řekněme, od nějaké třetí, čtvrté třídy, už to funguje velmi racionálně, už to nejsou jenom ty emoce, červená, zelená, dobré, špatné, zhodnotit určité druhy rizik, riziko nějaké fyzické agrese, verbální agrese, riziko v dopravě, čili s nimi jde vytvořit velmi podrobnou mapu nejrůznějších typů rizik a to použít pro další plánování, případně pro nějakou údržbu a revitalizaci veřejných prostranství. Jediné, co bych v této souvislosti v rámci prezentace chtěl zmínit, že rozhodně ne všechny podněty týkající se bezpečnosti lze vzít prostě jako fakt, čili brát je na 100%. A netýká se to jenom dětí, týká se to samozřejmě i dospělých. Protože to, co lidé popisují, je jejich subjektivní pocit bezpečí, který často koresponduje s reálnou hrozbou, ale často také ne. Týká se to typicky lidí bezdomova, kteří pro ně jsou nějakým způsobem třeba odpudivý, nepříjemný, ale ve skutečnosti hrozbu ve smyslu nějaké agrese obvykle nepředstavují, nebo malá skupina dětí. Čili potom je to třeba ověřit nějakým terénním výzkumem a nevzít to jako podklad pro represi, nebo tady to máte, dá to strážníkům, policistům, oddělením, kteří se zabývají bezpečností, a dejte tam kamery, vyžeňte a tak dále. Nikdy tohle nefunguje, naopak to může mít ve finále negativní efekt. Takže takhle. Tak, a teď možná se ptáte, co teda s dětmi společně můžeme. Fotky jsou z akcí,
dle našeho oblíbeného tématu posledních týdnů GDPR nesmíme zamrazovat tváře dětí, takže máme takové trochu zvláštní fotky, protože nemáme souhlas všech rodičů. Z tohohle doufám, že identifikujete děti z Pardubic, takže nás nikdo nebude žalovat. A co tedy tvoříme? Tady to je zrovna příklad revitalizace jedné z hlavních pardubických tříd, vedoucí od nádraží směrem v centrum městu, v současnosti Ružné, hodně dopravně vytížené, nepříliš příjemné, snad vyjímá prostoru založení před nádraží nedávno revitalizovaného, a teď jsme pracovali s dětmi a ptali se, jakým způsobem ten prostor vnímají, jakým způsobem by ho chtěli využívat. Já tady ukážu schválně některé typy výstupů vlastně té vizuální formy, a trošku je o momentu. Jeden typ takový výstupů, co se dá použít vlastně v všech projektech, je pocitová mapa. My nakonec zjistili, že nejlepší podnot ne klasicky je pop-up, ale tady vidíte vlastně slova přeřazet na tohle toho, jak často je děti zmiňovali, když popisovali vlastnosti toho prostoru, o kterém hovoříme. Čili čím větší, tučnější písmo, tím více je tohleto pro mě důležité. Tady myslím, že zmizela dole ta poznámka. Toto všechny výzpadlo, že to je pro změnu z projektu ze začátku letošního roku a týká se toho, jak děti vidí město Vimperk. To se týká celého asi 7000ového města. Tak, to je tak pro představu. Nebo umíme takovýmto způsobem ukázat, jakým způsobem se lidé v tom řešeném prostoru pohybují. Tohle je velmi specifický projekt zastřešení Rušné komunikace. V Praze Spořilovská spojka, vznikne tam kilometr dlouhý tunel, který ulehčí lidem na obou stranách té komunikace, protože tam projíždí asi 50 tisíc a denně. My jsme se zabývali tím, jak v současné době lidé prostupují tím územím. Je to projekt, který se týká základní školy, která vyjde uprostřed vlastně z vašeho pohledu na pravé straně Velká Bílá Kostka. Jakým způsobem poté, co to bude zastřešeno, vznikne tam nějaká ozeleněná plocha, by to chtěli prostupovat, kde jsou problematické aspekty. Čili umíme dobře zmapovat pohyb tím prostorem, včetně toho, kde je ten pohyb příjemný a kde není. Tak. Umíme strukturovaně popsat hodnoty a problémy místa. Tak, tady zase máme město Vimperk, pěkně na satelitním snímku, to zelené nebo žlutozelené je něco pozitivního, čím větší kolečko, tím je to z pohledu dětí důležitější, a něco negativního, ještě rozděleného do těch kategorií, jako je dopravní bezpečnost, téma sociálně patologických jevů, kriminality. Máme to prostě rozdělený do několika kategorií, které můžeme upravovat dle přání zadavatele. K tématu zadavatel se ještě krátce dostanu. Tak, zase nám to tady něco hrazili správně, takže tady vidíme, umíme popsat stávající a potenciální využití. Myslím, že ani nemusím popisovat většinu těch aktivit, protože z toho poznáte, jsou to ikonky, používáme kartičky, které byly vidět na úvodním snímku. Původně jsme je vytvořili pro menší děti, nakonec jsme zjistili, že menší děti to umějí bez nich a nejvíc to baví teenagery a dospělí pracovat s těma kartičkami, ale to nevadí. Prostě používáme kartičky a lidi zanáší ty kartičky s příslušným symbolem na místo, kde se nějaká aktivita odehrává, nebo by chtěli, aby se odehrává. Tohle je areál letních sportů, se jmenuje, s tím, že teda na jeho okraji je zimák, ale jinak jsou to skutečně letní sporty ve Vimperku. A vize, kudy by tam měly přístupy a jaké aktivity by se tam měly odehrát. Čili je to nějaký zase vstup pro revitalizaci takového sportovně zaměřeného veřejného prostředí. Nebo to umíme no, vyjádřit takhle formou třeba sloupcového grafu. Tohle jsme zase u projektu Spořilovské spojky a vzniku toho parku nad ní a jaké aktivity by si tam děti představovaly. Zapilo se do toho asi 6 tříd z okolních škol a teď podle četnosti těch podnětů je máme seřazené. Je to nějaká informace, ne že by teda architekti, tak ty první 4 musím realizovat, ale je to pro ně nějaká informace, co v tom projektu zohlední. Ještě jenom k těm zadavatelům, než se dostanu teda k dalšímu snímku, když jsme dělali ty projekty, je to velmi různorodé, bohužel realita je taková, že nebývají, málo kdy jsou to schopni nějak zafinancovat ty školy.
Jedině případně přes nějaké granty, a to je zase hodně papírování, a ty školy chápu, že na to moc nemají energie. Čili, co jsem ukazoval, ty příklady. Vypek inicioval místní spolek, částečně z nějakých místních zdrojů, nějakých fundraising místní, částečně z grantu. Projekt z Pardubic, součást většího rozvojového projektu, zajištěno finančně magistrátem města. Ta Spořilovská spojka, ačkoliv to byl celoměstský projekt s nejrůznějším financováním úrovně vlastně magistrátní, tak to vlastní aktivitu inicioval místní radnice, městská část Praha 4. Čili je to velmi různý i z hlediska toho, kdo ty projekty platí. Viděli jste nějaké hezké obrázky, slyšeli jste nějaké hezké povídání, ale většinou ten zadavatel se ptá, co si umíte udělat, čemu nám to bude dobré. Tak, tady se pokusím teda na ty otázky odpovědět, co se s tím dá udělat. Dá se navázat zapojení dospělé veřejnosti, neboli tou participací, jak už se naštěstí trochu víc rozšířila v našich českých a moravských končinách, případně ověřit metodama společenskovědního výzkumu, to znamená nejrůznější ankety, dotazníky, nebo i kvalitativní výzkum, to znamená třeba nějaké rozhovory s klíčovými hráči. Rozhodně ty děti dají tak bohatý materiál, že už ten sociolog ví, na co se ptá, takže ve smyslu kvantitativním nebo kvalitativním. Je to teda užitečný začátek. Zadání studií a výběrových řízení. Zase máme bohatý materiál, na základě kterého se nějaká architektonická studie nebo architektonická soutěž dá rozumně zadat. Stejně tak se dá připravit rozumné výběrové řízení, že jo, podle zákona o veřejných zakázkách. Čili nevznikne z toho pravděpodobně úplný paskvěl, což i při dobrým úmyslu a špatném zadání, jak se soutěží, tak z veřejných zakázek občas vylézá. Pokud už si to nějak připravil ten zadavatel sám, nejlépe ještě předtím, tak jsme na to zvyklí, tak minimálně konzultovat se zadavatelem i zpracovatelem té příslušné studie, tu jejich vizi a případně ty jejich výstupy, aby se to tam podařilo nějak zapracovat. Tak. Nebo potom se to dá využít a můžeme spolupracovat na nějaké revitalizaci či tvorbě koncepčních a strategických dokumentů. Co se týče třeba toho, co jsem tam ukazoval z Prahy, z té Spořilovské spojky, tam nějakým způsobem, ono to šlo koordinovaně, se některé ty výstupy pro generál veřejných prostranství a naopak my zase aktivity participativní, které probíhaly v současnosti s tímto dokumentem, jsme zohlednili v tomto. V Pardubicích to je využitě pro celkovou tam studii rozvoje celé té třídy a jejího okolí, čili celé lokality. A ve Vimperku je to zase nějaký podklad pro revitalizaci toho sportovního areálu. Tu aktivitu tam podpořila většina zastupitelstva. Podotýkám současného na začátku letošního roku, takže všichni budeme doufat, že příští zastupitelstvo nebude mít dramatický jiný názor. Ale ta podpora a aplikace výsledku je nesmírně důležitá, protože ty děti jsou v případě toho, že ty jejich podněty a jejich snaha byla k ničemu stejně frustrované jako dospělí. A oprávněně. Já jsem vlastně na konci té prezentace, takže tady úplně základní kontakt a jestli máte nějaký krátký dotaz, tak budu za něj velice rád. Pokud to bude se chtít zeptat nějak podrobně do detailu, bude tam v jednu hodinu, že jo, oběd, takže určitě vás rád uvidím u oběda. Případně, když si vzpomenete na nějaký dotaz později, vidíte to na nás e-mail a vidíte tu telefon, ten je jako na nás, ten je můj zároveň osobní. Tak, já moc děkuju za pozornost. No, pro nás až tolik ne, protože vlastně celý ten projekt nějak volně navazuje na projekt Architekti ve škole, na vzdělávací platformu, která funguje přibližně 6 let, 7 rok a
vzniká ve spolupráci se školami, s pedagogy postupně nejrůznější typy aktivit. To se týká zapojování témat architektury do nejrůznějších školních předmětů z řádově tolik desítek zapojených škol, že pro nás tolik ne. Spíš pro ty zadavatele i pro ty třeba jednotlivé pedagogy bylo překvapivé, kolik k tomuto tématu ty děti můžou přispět. Protože oni jsou opravdu bystré, hodně o tom přemýšlí a nemají ty zábrany, jako jednak většinou nemají zábrany říct, co si myslí, a jednak nemají tu vnitřní zábranu, to nejde, jako ten zažitý stereotyp, co jde a nejde. Čili je to velmi plodná diskuze v tom, že je taková otevřená. Ano. Nemůžu nám malo to, že či, aké jsou vaše zkušenosti s tím, že či to, že si na to plánování vedě vyhradit čas mimo učení, alebo skôr preferujete zapojení těch metod priamo do výuky a preferujete to nějakým způsobem s... Rozumím, dotazu. Dále se nejefektivnější udělat to v rámci výuky. Většinou ta škola nemá problém začlenit to vlastně do nějakého tematického okruhu, kterému se věnuje, typu udržitelný rozvoj, člověka, město a podobně. Ty děti tam prostě jsou. Mám zajištěné účastníky, kteří jsou rádi, že nemají třeba matematiku nebo test z biologie, a ty děti to baví. Škola má nějakou aktivitu, kterou se může prezentovat, výstup je rychle, efektivně, vyhovuje tedy zadavatel. Takže naprostá většina projektů vznikala v rámci výuky, případně vznikala v rámci nějakých dobrovolných, vlastně jako kroužků bych to nazval, čili nepovinné vyučování, a vždycky přímo ve spolupráci teda se školami. Jo, tak já nevím, který dám mě dát přednost. Já jsem zeptám, jestli ty děti jsou věkově jednotný, nebo jestli se tam všechno vlastně od první třídy až po osmou třídu třeba žádný základky, nebo je to dělaný separé, protože každý vole... Nejobvyklejší model je, že se zapojí jedna třída anebo výběr dětí podobného věku, plus minus roční. Protože je hodně jiný pracovat s dětma prvního stupně a s osmákama, deváťákama. Čili buď jako fakt třída, anebo děti velmi podobného věku. Typu jako první tři třídy, čtvrtáci, pátáci fungují dobře dohromady a pak ty teenageři to už jde celkem dohromady taky. Tak. Každý příběh je jiný, tak v Pardubicích, já to každou všechno můžu prozradit, tam vlastně iniciátorem nápadu byla Milota Sidorová, která se tam na tom podílela zase z jiného hlediska a říkala, že tam je škola a že ty děti jsou důležitý uživatelé té ulice, a aby se zapojili, a říkala, tyhle ty lidi, ta Kristýna Stará a ten Martin, oni to dělají. Takže by vlastně mohli pro vás pracovat tento ten pohled a jim se to tam líbilo. Ve Vimperku to byl ten spolek, což jsou větší, on je velmi teda věkově různorodý, ale tahouny jsou vlastně tam místní obyvatelé takový vlastně moji vrstevníci, třicátníci, kdy jedna ta členka je učitelka, asi objevila někde web architekti ve škole, hrozně se jí to líbilo, něco z toho jako zkoušela, a pak když měli tenhle ten nápad, tak prostě kontaktovala Kristýnu, jestli bychom třeba nepřijeli do Vimperka a něco s nimi nevymysleli. Tady to šlo z dola přes nějaký zájem vlastně o předchozí aktivity. A co se týče té Prahy, tam ta Praha 4, to je vlastně můj tam domovský rajon, takže s některýma těma lidma se tam znám a postupně, jak jsme různě o těch věcech mluvili, tak se tam zešel nějaký společný nápad, nějaká společná aktivita, tam to vzniklo z nějakého místního prostě dialogu. Čili je to velmi různorodé, ale vždycky je to na základě nějakého doporučení nebo nějaké osobní znalosti, jakože ví ten zadavatel, co od nás může čekat. Tak. Lukáš, já bych se chtěl zeptat, kdo potom kontroluje výsledky té participace v rámci, že uděláte workshop ve škole, že jo, tam nějaký výsledky, a jdou potom ty sami děti na tu radnici jim ty výsledky prezentovat, nebo to je spíš pro vás, a vy potom jako jednáte, protože jste říkal, že
když potom nevidí ty výsledky té participace, tak to může být taky zklamání. Tak jestli to probíhá jenom v rámci. No, spíš, když vidí ne ty výsledky, to asi to není ten problém, to není to zklamání, ale spíš, když vidí, že ty výsledky pak nenacházejí uplatnění, jo, ale co se týče teda prezentace výsledků, tak na radnici to obvykle prezentují ty lektoři, ten realizační tým, a vždycky ten výstup posíláme do školy a nabízíme, že tam prostě někdo z nás přijde a tím jeden byl nějakou zajímavou formou takovýhle prezentace představí taky, a většinou k tomu jsme mají pedagogy, rodiče, čili se snažíme, aby ta škola vlastně v tom zájmu o to téma pokračovala. Rozhodně je standard, že to budeme vždycky v těch školách prezentovat. Projekt, co dělám teď, ten vlastně navazuje na ten projekt toho zastřešení, nějaká širší vize rozvoje té čtvrtky Spořilova, tak je domluvené, že aspoň předběžné výsledky, protože to ještě běží, budou prezentovány na místní komunitní akci na zahradní slavnosti teďko posledního června. Kam kromě těch dětí ze školy, odehrává se ve velké pěkné školní zahradě, oni přišla asi 1800 lidí, no prostě tam bude živo. Čili cílem skutečně ne odprezentovat to radnici a pár odborníkům, ale co nejširší místní veřejnosti. Tak. Jestli jsem uspokojil všechny dotazy, tak já moc děkuju. Předám tady mikrofon organizátorům a přesunu se dozadu. Tak moc krát díky ještě jednou. A teraz iba veľmi rýchle prehodenie prezentácie.